Hele, těšil jsem se. Myslím si, že ten odpočinek byl dostatečný, jak pro mě, tak pro kluky. A už jsem rád, že příprava začala. Tak mě moc nevyhovovalo, protože jsem se neužil moc rodiny v Bosně, ale zase to na druhou stranu lepší kvůli tomu, že budem dřív hrát soutěžní zápasy a že ta zimní příprava nebude tak dlouhá. Tak počasí je tady furt stejný skoro každý rok, tak už jsem na to i zvyklý. Já si myslím především pro kluky, protože sami vidíte, že je to celkem náročné ty podmínky, protože se podíváte okolo, tak je všude sníh a trošku i počasí pod nulou, nebo teď začalo pršet, takže samozřejmě pro kluky je to lepší, ale bohužel tak to tady je. Tak příprava v tom úvodu se budeme zaměřovat klasicky jako každý rok na fyzickou kondici a sílu. To bude takový ty první tři neděle, pak odjedeme na soustředění do Turecka a ta bude probíhat herní soustředění. Do Turecka se těším moc, hlavně kvůli tomu teplu a kvůli přírodní trávě, že zase, jak já říkám, že to je jiný fotbal než na té umělce. No. Tak rád bych něco prozradil, ale zatím se nic neděje, ale mluvíme o tom neustále a naším cílem je to muset posílit. Odešel Bogel, i Traore v průběhu sezóny, tý podzimní, takže je potřeba to muset nějakým způsobem doplnit tak, aby jsme naplnili nějaký ty cíle, který si dáme. Doplnění bude, my máme něco rozjednáno, uvidíme samozřejmě, jestli se to uskuteční, jestli se to všechno dotáhne a v jakým horizontu to bude, ale určitě k nějakým pohybům v kádru bude, dojde. No tak já bych řekl, mohlo by to být skoro do každé řady, jak do obrané, do záložní. Do útoku bych řekl, že tolik ani nepotřebujeme, protože tam máme 4 hráče a navíc si můžeme pomoci se zálohy. Já si myslím, že i ten kádr je takhle kvalitní, spíš jde o takový vždycky určitý osvěžení toho kádru a v podstatě budeme spíš na tomhle, ale pokud by se nic nestalo, tak se nic nestane. Teďka jsme v té první šestce, máme 5 bodů náskok, nemůžeme si dát nic jiného, než tam zůstat. No. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Tak výsledky jsou podobné, jako byly minulý rok. Někteří se zlepšili, někteří jsou o něco na tom hůř. I možná z toho důvodu, že hodně hráčů po mně nebylo, hlavně v tom útoku byli zraněný, ale teď je čas na to, aby jsme to zlepšili. Hrajeme se Zlatýma Moravcema, s týmem ze slovenské ligy. Dostanou přijetí všichni hráči tak, aby jsme viděli fakci. Takže neočekávám o to, co se týče nějaký velký kvality. Neočekávám nic, je to takový součást toho tréninku spíš. Tak já jsem osobně v Turecku na soustředění nikdy nebyl, ale podle těch zpráv, které mám od kolegů, tak tam byl veškerý komfort a už se na to těšíme. Bude tam dobrý počasí, samozřejmě lepší než je tady a bude tam probíhat to herní soustředění a tam věřím, že se připravíme dobře na ligu. Tak na tým herní soustředění máme 3 soupeře, začínáme Nižní Novgorod, jo, to je hned ten první zápas, druhý zápas máme 5. celek dánské ligy, jméno je trošku takový komplikovanější, takže to si spíš najdete a pak tam máme jako generálku máme Rubín Kazaň. Tak vzhledem tomu zase, že ta liga asi vypukne v těch podmínkách, tak jako jste rádi, že jedeme na to jedno soustředění. Ne, určitě ne, tím, že je ta kratší ta příprava, tak já si myslím, že i toho cestování by bylo hodně a preferujeme prostě jedno soustředění. Máme to rozdělené tak, že většinou, když jsou 2 tréninky, tak jeden bude v hale a druhý bude tady na Vršavě na umělý právě. Tak mě to přineslo novou zkušenost v ligovém manšaftu, který je určitě dobře organizovaný a má výborný zázemí, takže pro mě je obrovská zkušenost, že jsem si mohl zahrát v jiném klubu. Tak v Panoušku tam je o dost méně než ve Zlíně, ale zase tam mají tréninkový centrum a celkově to zázemí na vysoké úrovni, myslím možná jedno z nejlepších v republice, takže asi jenom tady ty 2 rozdíly a jinak je to dost podobný. Těšil jsem se do Zlína moc, hlavně i kvůli tady lidem a hlavně kvůli spoluhráčům, s kterými máme výborné vztahy, tak jsem se těšil na to. Jo, sledoval jsem, byl jsem i myslím na dost zápasů, asi 4-5 zápasů jsem stihl. I v Praze jsem jezdil furt i za klukama na hotel a sledoval jsem každý zápas, buď přes internet, když jsem zrovna neměl já zápas, anebo přímo jsem byl na stadionu. Zatím jsem nemluvil s trenérem, ale myslím, že bude na to dost času a myslím si, že do základní sestavy se snad nějak probojuju.